A výher, ty pičo. No to ne. To ne. 20 lidí. Jdem tam, ne asi. Jo, jdu velký. Já uvidím, který je dveře chytím, jestli tyhle ty nebo ty druhý, tyhle ty. SKS-ko. Mám nabito. Jeden do levu. Dobře. No to nevidím. Ale byl tady hajzl. To je šmejt. Nemáš jíly? Nemám. Jo, mám dva first aidy. Dám ti. Nemám jíly. Jo, mám. Na. Dík. On dostává. Dozad. Jeden nok. Jeden nok. Já dozad dostávám. Au. Sandwich jsem dostal. Ty jsou dole. Na klozu máš. Hilně. Nechoď do nic. Buď na kraj. Jo, ticho. Tak bude jeden. Zora. Jo, dávám. Tady dávám tolik. Málo náboj, máš jenom 130. Což je aspoň 200 navíc ještě. A využívej tý střelby prostě. Že tě nebudou slyšet. Cheaty. Oh, really? Jedna v jedna, jo? Teď je to. Okay. Teď to klidně stáhni už. Mě říkej, že ho rašoval nahoru. Ten ze zhora to... Je tam. Dobrou hlavu dostal. A kde je ten druhý? Už se vidí. Poslední. A víš, kde je. Není zóně. Dostal. Je mrtvý. On tam má zónu. Tak na close a hoď mu tam sticky bomb. Pojď. On si vezme M24. Máš sticky bomb. Ty vole. Tady tu zítku bych zahral. Chcel bych mu tam hodit ten sticky bomb. Já jsem opatrnější. Jak se rožeš ti do toho tak kecám, ale...